Judu se věnuju od 6 let, takže 8 let, no, už dělám judo. Včera jsem se prál v věkové kategorii U18 nad 90 kg. Bylo to těžší, protože jsem potkal soupeře, s kterým se zrovna úplně nerad střetávám. A dneska jsem si zlepšil tím náladu, že jsem právě odnesl zlatou medaili. No tak já jsem ze začátku jako judo zrovna nechtěl dělat, ale potřeboval jsem nějakou formu pohybu a jsem zrovna rád, že jsem mu juda vydržel, že teďka dovážím celkem výborné výsledky z turnajů. I ve vyšších kategoriích věkových. Judo mě hlavně přivedli rodiče a vydržel jsem spíš u toho kvůli Lukášovi Krpalkovi, což je můj vzor velký.